Krásný den, vítám vás tu u dalšího videa, ve kterém si budeme povídat o bylině, o rostlině, která pochází ze Střední a Jižní Ameriky a je tedy náchylná na mráz a u nás se pěstuje jako pokojovka. A mnozí z vás ji znáte, možná ji poznáváte, je to Calycea vonavá. Řekla jsem si, že také natočím video o této bylině, i když teda těch informací by bylo tolik, že by se do videa ani nevešlo, tak vám tu pak i nasdílím publikaci, kterou si pak můžete zakoupit. Je to brožura od Emila Václava Havelky, který sepsal právě i možnosti využití a různé recepty, jak ji používat. Kdo mě ještě neznáte, jmenuji se Michaela Maťhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví, radost i krásu. A věnujeme se teda teď této rostlině. A já vám tady nasdílím základní informace o této rostlině, protože pokud vůbec jste nevěděli, že má léčivé účinky, tak abyste to dostali do podvědomí a pak věděli, kde další informace hledat. Takže pustme se do toho. Tady vidíte mladou rostlinu ještě bez kolének. Já tady ve výsledku vlastně ukazuju jenom rostlinu, která je mladá, ale kolenka jsou důležitá právě pro využití pro zdraví. Tady k vám třeba ukážu, kdy začíná ten výhon růst a ta kolenka se tvoří. To je tady tento výhon, jak vidíte. A rostlina z kolenky je právě silnější a má také více účinných látek. A samotná kolenka se také využívají pro zdraví. Ještě se tady podíváme na další detail toho kolenka a na konci vlastně, jak jsou listy. Tak ty části s těmi kolenky se také dají množit. I vrcholová část se dá množit, jednoduše zakořenuje, takže je to nenáročná rostlina na pěstování. Potřebuje vodu, světlo a nic víc. Tady je detailnější ukázka právě těch kolenek, jak tvoří ta rostlina. A právě je zjištěno, že pokud ta rostlina vytvoří 9 kolenek, tak už je dost silná na to, aby se mohla využít pro zdravotní účely. A dáme se ještě na další obrázek, protože vám chci říct, jakým způsobem ji ještě poznáte, abyste měli jistotu, že opravdu máte tu Calycea vonavou. To, že máte opravdu Calycea vonavou a ne jinou rostlinu, poznáte podle toho, že příčně roztrhnete list, tak jak to vidíte tady na obrázku. A vlastně v tom místě roztržení zůstanou cévní svazky, které se neroztrhly. Takže se oni takhle táhnou a kvůli tomu se jí také říká zlatý vlas. Jiné rostliny se vám roztrhnou a žádné cévní svazky tam neuvidíte. Ale toto udělá jenom Calycea. A takto máte jistotu, že máte opravdu tu rostlinu Calycea. V 70. a 80. letech minulého století bylo v bývalém Sovětském svazu a později také v Americe tato rostlina zkoumána v oblasti vojenského využití. No a z hlediska léčivých vlastností je tedy možno napsat, že je to přírodní lékárna, kterou by si každá domácnost měla pěstovat pro její široké spektrum použití. Léčivé účinky má úplně celá rostlina a k léčení se používají nejčastěji listy a horizontální oddenky. Nejvíce účinných látek má rostlina, která má 9 kolínek v horizontálním oddenku. Je to biogenní stimulátor, efektivně také léčí mnohá onemocnění. Obsahuje látky, které jsou koncentrované především hlavně ve stvolu a proto je nutné dodržovat přesné dávkování. Proto vám chci doporučit tady tuto publikaci, kterou jsem zmiňovala na začátku videa, Calycea vonavá od Emila Václava Havelky, který právě uvnitř zpracoval spoustu těch receptů, jak využít od abscesů přes alergie, Alzheimerovy choroby, artritidu, arytmie, astma, bakteriální a virové onemocnění, diabetes, hojení rán, kašel, lymfatické cesty, ledvinové kameny a další, je toho opravdu hodně. Tak doporučuji, abyste si tady tuto publikaci zakoupili, protože jsou tam přesné receptury a pokud si ji vyhledáte na internetu, tak si myslím, že ji určitě najdete
ale dám vám tady ještě do popisu odkazy, kde ji můžete konkrétně sehnat. Pokud byste se ještě chtěli dozvědět něco víc o dalších léčivých pokojových rostlinách, tak mám zpracovaný článek, kde uvádím až 10 pokojových rostlin, které se u nás pěstují, ale málo kdo ví, že se dají využívat k léčebným účelům. Odkaz na tento článek dostanete kliknutím na záložku ičko vpravo nahoře a nebo vám ji dám taky tady do popisu tohoto videa. Tak a video je za námi, já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak ho sdílejte, dejte mu like a určitě doporučuji, abyste si stáhli tady v záložce ička některý z mých produktů zdarma, protože tam mám e-booky, mám tam minikurzy a vyberte si, co budete zrovna potřebovat nebo co vás osloví. Odkazy na moje stránky také najdete dole v popisu pod videem. A já se na vás budu těšit zase u toho dalšího. Zatím se mějte moc pěkně.